dneska přivádím Davida Zábranského. Určitě jste si všichni přečetli, že dostal magnézii literu za objev roku, takže jsem ráda, že jste přišli a poslechnete si jeho čtení a zároveň můžete s ním hodně i debatovat, protože si přeje víc mluvit, než jenom číst. Takže si můžete už ze začátku připravovat otázky. Nebude to možná tentokrát až úplně na konci. Dobrý den, dobrý večer. Já teda jenom pár slov asi na úvod. Já nejsem moc zvyklý tohle dělat a dělám to vlastně jenom proto, že jsem pochopil, že to psaní pak obnáší tu složku toho výkonného umělce, což jsem s tím vůbec teda nepočítal. A no, tak já jsem napsal knihu, která se jmenuje teda Slabost pro každou jinou pláž. Poznámky k moři smíchu a duchu doby. A je to v podstatě žertovná kniha, což tak nebylo vnímaný a možná za to trochu můžu i já, protože jsem na tu záložku tady vzadu dal něco, co působilo velmi teda vážně a ono to pak bylo i vážně vzatý. A bylo to vzatý hodně teda v tom duchu Milana Kundery, což já jsem proti tomu se chvíli snažil bojovat a pak už jsem to vzdal. A to, co jsem si připravil, to jsem si připravil takovou další pasáž. Protože poprvé dneska jsem se rozhodl, že bych si to měl připravit, protože to divadlo působí tak, že by člověk se opravdu měl stát na tu chvíli asi výkonným umělcem, což znovu zdůrazňuju teda, že nejsem. Ale já se pokusím teda něco přečíst, a možná já bych se jenom zeptal, jestli to někdo vůbec čet teda tu knihu. No, to právě já tak žiju v představě, že mě všichni viděli v televizi a nikdo to nečet. Což je možná skoro dobře teda. Tak já se pokusím... Ne, ono to není dobře. Já samozřejmě si za tím textem stojím, přestože když jsem čet v Praze, tak mě jeden pán